Babybox, který vidíte za mnou, tak byl instalován teď čerstvě. Je to Babybox, to je nejmodernější konstrukce a nové generace, kdy jsou tam splněny všechny bezpečnostní prvky, klimatizovaný, vyhřívaný, hlídaný kamerovým systémem, tak aby bezpečí toho dítěte bylo zaručeno na 100 a více procent. Tak my bychom byli nejradši, kdyby tam žádné dítě vloženo nebylo, protože samozřejmě dítě má být vychováváno v rodině, která se mu plně věnuje a s láskou ho vychovává. Ale toto je taková krabička poslední záchrany, to znamená, je to prostředek pro ty ženy, které se ocitnou v absolutní nouzi a vlastně si nevědí rady. A to dítě je pořád lepší, když skončí v tomto babyboxu, než aby skončilo někde na skládce v popelnici nebo podobně a samozřejmě nepřežilo. Za 8,5 roku jsme v České republice zřídili 58 babyboxů, 2 staré jsme vyměnili, takže tento, u kterého stojíme, je vlastně 60.